Ocitáme se u nás ve studiu těsně před datem 23. listopadu 2022, což bude den, kdy se zpěvačce Heidi Janků zakulatí ta číslovka, která udává věk. Heidi, děkuji, že jsi přišla do studia i v tomhle tom hektickém čase těsně před. Já děkuji za pozvání, ráda jsem přišla. A zrovna nám tady blikla fotka. Já když jsem hledal nejstarší fotku, kterou u nás v archivu máme, tak je to tahle ta fotka z druhé třídy základní školy. Ano. A já jsem si tak říkal, co jsi si v tomhletom věku myslela, kdyby ti někdo řekl, kde se vidíš v 60 letech? Tak ve druhé třídě se to na takové věci, úplně... to bylo úplně jakože sci-fi. Já vím, že jsem řešila jednu dobu, ale to už jsem byla starší, že až bude ten rok 2000, tak mě bude 36, a to jsem, nebo 38, tak jsem si říkala, jako to už budu teda jako jo stará. Jako kde se vzala ta 60, vůbec nechápu. Pověz mi, čím bys chtěla být, když jsi byla malá? Já jsem chtěla být zpěvačkou. Opravdu, to je tvoje vysněné povolání? Protože moje maminka učila na Lidové škole umění a učila mě zpívat veškeré šlágry tehdejší doby, protože ona měla velký sen být barovou zpěvačkou. Jí se to nepovedlo. A já jsem si tenkrát řekla, že jakože jí to splním. Ona mi bohužel zemřela, když mi bylo 11. A já si myslím, že já jsem potom začínala v baru, takže si myslím, že by na mě byla i pyšná, že jsem se do toho baru dostala. A hlavně by byla pyšná, že jsem se z toho baru dostala. To je samozřejmě velice smutná kapitola. Maminka ti zemřela poměrně záhy. Ale do té doby měla jsi šťastné dětství? Jo, když byla mamka, tak to bylo super. Taťka trošku zlobil, co si budeme říkat, tak jako ten alkohol měl jako radši než nás všechny, což asi nebylo úplně ideální, ale když byla máma, tak to bylo všechno v pořádku, protože ona byla takový ten katalyzátor. Pak když zemřela, tak to bylo někdy drsný, ale tak jako já zase tu kapitolu života beru tak, že já mám ráda heslo, co tě nezabije, to tě posílí, a tím se jako řídím celý život. A tenkrát to asi v tom dětství takhle jakože nastalo. Já vím, že, nebo když jsem si dělal rešerše pro tenhle rozhovor, tak ty jsi někde řekla, že vy už jste se později s tátou ani nestýkali, že jsi se dokonce dozvěděla až po několika letech, že zemřel. Po několika týdnech. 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 Musela jsem zaplatit mražák. Černý humor trošku, ale bylo to tak. Oni ho odvezli do nemocnice, když skolaboval na ulici. A já jsem si tenkrát myslela, když mě teda našli, že skolaboval natolik, že už třeba nemohl mluvit, že ho odvezli rovnou a jako byl K.O. Ale on mohl mluvit, dokonce se ho ptali, jestli mají někomu dát zprávu, že je v nemocnici a že je to s ním vážné, a on řekl, že nikoho nemá. Ty vztahy byly opravdu jako na bodu mrazu. A ty jsi teda od rodiny nebo do světa odešla v kolika letech? Ty jsi teda, jestli tomu dobře rozumím, se musela velice brzo postavit na svoje vlastní nohy. Já jsem měla štěstí, že jsem už na Gimplu začala zpívat s jednou kapelou. Byl to Majestic, respektive Proměny, se kterou kdysi zpívala i Věra. Ono se to tak jakože v té Ostravě motalo. Věra Špinarová, musíme zmínit pro diváky, kteří neznají ty rodinné vazby. Ano. A začala jsem s něma zpívat už někdy ve třetím ročníku na Gimplu, takže jsem si i vydělávala peníze, protože jsme hráli na různých tancovačkách, plesích a tak, takže byli jsme poloprofesionální. Ty rána potom v té škole nebyly jako veselý, protože jsem byla unavená, ale zase jsem byla už tak trošku soběstačná, dejme tomu v těch 17-18 letech. Pak jsem poznala jednoho kluka, kterého jsem si nakonec vzala a vlastně tak nějak jakože odešla z domu v 18 letech. Mm-hmm. A šla jsem za ním. A jestli ještě tuhle tu kapitolu máme pohromadě a uzavřenou, tak ještě zmiňme, že ty jsi měla bratra, Karla. Mm-hmm. A ten taky, pokud vím, dopadl tragicky, pokud se to tak dá říct. Maminka mi zemřela, když mi bylo 11, a když mi bylo 21, tak se brácha zabil v autě. Mm-hmm. Já jsem někde četl, že on si stopl opilýho řidiče a ne, že by bratr řídil a naboural, ale že byl vlastně obětí tragický nehody někoho jiného. Byl, no. Bylo v tom autě tři, jediný brácha to odnesl takhle, no, tak jako. Smrt k životu patří a jak říkám, co tě nezabije, to tě posílí, se vším se člověk vyrovná časem, samozřejmě to přebolí, ale jako no, když to takhle jakože zrekapitulujem, tak toho bylo docela dost za těch 60 let. A s bratrem jste měli pěkný vztahy?
Brácha byl trošku zvláštní, protože on byl ocelářem, on dělal jakože opravdu tvrdou práci a v rámci nějakých jakože rodinných dispozic měl slabé srdce. A ten, to, ta ocelařina jako si s tím moc jako nevěděla rady, takže on dostal infarkt, když byl relativně hodně mladý, musel přestat pracovat. A toho natolik semlelo, že začal pít. A vlastně i to pítí mu bylo osudné, protože on si toho opilého řidiče stopnul, když se chtěl dostat z jedné restaurace do druhé. Takže tam byla dispozice nejenom s tím srdíčkem, ale asi i s těma dalšíma vlastnostmi, možná po tátovi. No, můj táta nebyl jeho táta, takže aha, tam je to ještě tam takhle je to, rozdělený. Tam je to ještě takhle rozdělený. Kolik bratrovi bylo, když zemřel? Bráchovi bylo, ježiš, já to nikdy nespočítám. Byl mladší, starší než ty? Byl starší, byl o 11 let starší, takže jemu bylo nějakých 36, 6, tak, no tak nikdy to neumím spočítat, ale nebylo mu ještě 40. Pojďme zpátky k té hudbě, která je tvým životem a tvojí životní láskou a náplní vedle teda samozřejmě potom manžela. My jsme skončili u tvé první svatby, já vím, že to byl Zbyněk Janků. Ano. Byl to člověk z branže? Nebo ne, vůbec. Odkud byl? Kde jste se poznali? My jsme se poznali asi na koupališti. vůbec nevím, si to už moc nepamatuju. Zbyněk byl o asi 4 roky starší než já. Jsem se bláznivě zamilovala, ale taky jsem to viděla jako příležitost utéct od těch problémů s tátou, takže jednoho krásného dne jsem si zbalila kufry a odešla. Respektive tak to odešla. Byla jsem odejita, protože otec řekl, že tudy cesta nevede, abych v 18 měla nějakého kluka, že mám studovat, já nevím co všechno. Tak jsem se sebrala a šla jsem. Byla jsi dobrá studentka na tom gymplu? Ne. Jsem ráda, že jsem odmaturovala. Nebo takto, byla jsem takový průměr, ale to mělo důvod ten, že já jsem se vlastně na gympl dostala už z 8. třídy, což byl tenkrát experiment takový, že jsem mohla jít i do 9, ale já jsem se přihlásila, nevím vůbec proč, zase tak jako úžasný studijní typ jsem nebyla nikdy. Přihlásila jsem se a udělala jsem zkoušky a dostala jsem se tam. A my jsme v tom prvním ročníku doháněli vlastně 9. třídu a už se učili věci z toho prvního ročníku a já jsem v tom měla takový galimatia, že jsem už potom nic nedohnala pořádně. Ale maturitu mám. Na poprvé. Ale tak tím, že jsi už od malička věděla, že se budeš, nebo chceš živit tou hudbou, tak a ono bylo asi poměrně brzo jasný, že se to skutečně, ten sen vyplní. No, jako nebylo, protože máš sen, že se budeš živit muzikou, že budeš zpívat, ale nemusíš mít to štěstí, aby se ti to poštěstilo, protože jako živit se tím je fakt těžký, zvláště třeba v dnešní době to jako, já jsem třeba zavedená, ale nechtěla bych být začínající zpěvačka, že? Já jsem potom měla to štěstí, že jsem potkala toho Ivoše, který to nějak nastartoval, tu kariéru. Ale toužila jsem zpívat. Já jsem vždycky byla jako velký extrovert, takže já jsem pořád zpívala. Já jsem zpívala ve vlaku, já jsem zpívala ve škole, já jsem zpívala pořád. Mě zaujalo i to, že jsi říkala, že jsi zpívala v baru. To bylo jak dlouhý období třeba? To bylo vlastně hned po maturitě. Za mnou přišel jeden, ani ne spolužák, ale ten on studoval na vedlejším gymnáziu. Přišel za mnou, pozval mě na rande a tak jako chtěl se mnou chodit. A já už jsem tenkrát chodila se Zbyňkem a jsem říkala, zlob se, ale jako to už nepůjde, já už mám jakože vyloženě jako vážnou známost. A on říká, je, to je škoda a to, blablabla. On říká, ale víš co, já chodím k jedné paní učitelce a ona zná Pavla Nováka a teďka jsem se dozvěděl, že Pavel Novák bude dělat konkurs na zpěvačku, protože chce vyjet do baru, aby si jeho nová kapela nakoupila nástroje a techniku a tak. Ne, a on říká, nechceš tam zajít? A říkám, no, tam zajdu. Tak jsem tam zašla, konkurs jsem vyhrála a odjela s Pavlem Novákem na 2 měsíce do Hamburku. To byl bar v Hamburgu? A co jsi zpívala? Jaký byl tvůj repertoár? My jsme dostali vyloženě jako tenkrát ty šlágry, ty hity z toho Německa, které máme udělat, takže tam byly nějaké Lorelei a takovéhle věci, takže anglicky, německy, všecko, no prostě. Ale já jsem, oni měli v požadavcích, že prostě ta kapela musí mít zpěvačku. Já jsem taky hodně často hrála jenom na tamburinku a nespívala jsem. Říkali, tam se musíme na někoho jakože dívat, jako jenom chlapi vidět nechceme. No a následně jsem se i od kluku z kapely potom dozvěděla, že vlastně přišla na ten konkurs ještě jedna holka. A že já jsem ten konkurs vyhrála hlavně proto, že jsem měla hezčí nohy.
Eva Pilarová, jak se traduje si do semaforu, taky dostala díky tomu, že se Suchýmu a Šlitrově líbily, no, jaký no, má krásná no, lítka. No. Je to, možná ta krása je na jednu stranu pro dívku požehnání, na druhou stranu i trošku prokletí. Jak ty vůbec pohlížíš na ženskou krásu? Myslíš, že to může pomoct, nebo je to spíš třeba někdy na škodu? Jako v kariéře? Hmm. Jako za mých mladých let si myslím, že to bylo docela jako, že ta estetika na tom jevišti nějak jako musela být. Teď, když pozoruju některé zpěvačky třeba i ze světa, tak si to už nemyslím, protože teď už opravdu jako převládá i kvalita těch písní, kvalita toho zpěvu a všechno. Mě vždycky říkali, ty moc zpívat neumíš, ale ty to na tom jevišti uběháš. Takže si myslím, že mě osobně to asi pomohlo. Ivo vždycky říkal, vem si kraťasy a jdeme na to, co bude dobrý. Takže si myslím, že mě to asi trošku pomohlo, ale neřekla bych, že teď už je to jako směrodatný, že ta zpěvačka nebo ten zpěvák musí být krasavice nebo krasavec. Musí něco dokázat, musí něco umět. Těch krásných umělkyn, já mám vždycky tendenci, a já tě považuji za krásnou ženu, vždycky si byla. Děkuju. A ještě předpokládám, dlouho budeš tvojí genetickou. No, nevím. Musela si čelit třeba nabídkám od různých kapelníků, producentů, promotérů, takový ty nabídky, když na mě budeš hodnější, tak? Ani ne, protože já jsem hned od začátku měla za zády toho Ivoše, takže jako oni si jako netroufli. Ale pamatuju si na jednu takovou historku, nebudu jmenovat, byly to dva takový jakože bosové v té době, v těch 80. letech, kdy já jsem s tím Ivošem začínala. Seděli jsme na hotelovém pokoji a prostě popíjeli a pili. A Ivoš jenom zašel na záchod a oni dva do mě začali hučet, jako ať toho Ivoše opustím a ať jdu s ním do té jejich stáje. Já jsem to samozřejmě neudělala, že? Takže takové nabídky přicházely, ale byly zřídka kdy, protože všichni věděli, že to Ivoše mám za zády a že nám to funguje, jak pracovně, tak i soukromně. Ivoš Pavlík, legenda, byl skutečně velice respektované jméno v tom československém showbiznisu, posledce českém. Ty říkáš, že Ivoš byl tím opravdovým tvým startem uměleckým. Kdy jste se poznali a za jakých okolností? Já asi řeknu dopředu, že jsi byla ještě vdaná. Ano, byla jsem vdaná. Zrovna jsem zkoušela v Porubském kulturáku, respektive v kulturním domě v Porubě, kde jsme měli jakože stálou scénu s těma proměnama, s tím Majesticem. Zkoušeli jsme každé úterý večer. A zkoušeli jsme, bylo už léto a za kulturákem je letní kino. I dodnes tam je letní kino. No a z ničeho nic se v sále objevil nějaký jako šedovlasý vysoký pán s nějakou slečnou. A přišel za náma, protože on tenkrát vlastně s tím Majesticem, tam on poznal Věru a on s něma chvíli i hrál, takže ty kluky všechny znal. Takže se tam začali jakože vítat a co a bla, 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 bla. Nakonec jsme všichni, teda počkal na nějaké písničky, co jsme zahráli, nakonec jsme všichni skončili i s kapelou v tom letním kině. Dodnes si pamatuju, na čem jsme byli. Elektrický jezdec s Redfordem. Na tu zkoušku za mnou přišel potom můj bývalý muž. Takže Ivoš byl se svojí milenkou, já jsem byla se svým manželem, do toho parta muzikantů. Pak jsme se jakože dlouho neviděli. A já jsem odjela právě do toho Hamburku s tím Pavlem Novákem a když jsme se vrátili, tak krajské kulturní středisko pořádalo ples, na kterém všichni hráli, všichni, co byli pod krajským kulturním střediskem, takže jsem tam byla já s Pavlem a jako hlavní hvězda Věra s Ivošem. A tenkrát na tom plese Ivoš za mnou poslal svého manažera, ať si vezme ode mě telefonní číslo a že mi vzkazuje, že když na sobě budu makat, takže by ze mě mohlo něco být. A já říkám, to je ten, co byl na té zkoušce. No jasně. Nic, uplynulo asi 14 dní a Ivoš mi volal, dali jsme si schůzku a začali jsme tak jakože kout pikle. Ale ze začátku to bylo opravdu striktně pracovní. A kdy přeskočila ta jiskra, nebo čím přeskočila? Tak nějak to přišlo. Jsem za Ivošem, on hrál s Věrou na Bratislavské liře a pozval mě tam, aby mě jakože uvedl do světa showbiznesu. Já jsem byl úplný tele, vůbec jsem nevěděl, co se mnou děje, no ale tam už něco přeskočilo.
Já jsem Ivoše měl to štěstí trošku poznat, to byl člověk nesmírně šarmantní, zábavný vypravěč, on měl neskutečný charisma. Byly tohle třeba ty věci, které tě očarovaly? No jasně, jako on to samozřejmě uměl to s ženskýma, já jsem ho poznala v době, kdy mu bylo nějakých 49, sice už byl prošedivělej, ale jemu to neskutečně slušelo, já jsem se úplně zblbla, že do něho, takže jo, on jako byl zábavný, charismatický, ale on mě vlastně dostal tím, když jsme měli první schůzku, když mi tenkrát zavolal, tak mě dostal tím, že řekl jednu takovou větu, říká, budeme striktně oddělovat soukromí a pracovní záležitosti. Já se pokusím s tebe udělat zpěvačku, měli jsme, nebo on měl vymyšlené dvě varianty, jak by to mohlo fungovat. On říká, ale já jsem sice žena, teď budu se rozvádět, ale mám dlouholetou přítelkyni, ty máš tady manžela, takže nebudeme míchat soukromí s prací. No moc dlouho nám to nevydrželo. Tady se samozřejmě nabízí několik podotázek, tak já to vezmu postupně. Jak dlouho ty už jsi v tu dobu byla vdaná? Po jak dlouhý době to přišlo? 2,5 roku. 2,5 roku. Samozřejmě muselo dřív nebo později dojít rozvodu. Já vím, že tvůj manžel tehdejší to taky nenesl dobře. Nenesl. Vy už jste spolu prý nikdy nepromluvili? Ne. My jsme teda měli rozvod na dvě stání, i když jsme neměli děti a měli jsme všechno vyřešené mezi sebou, tak jako aspoň nesmluvně, ale ústně. A když skončilo to druhé stání, kdy nás teda jakože definitivně rozvedli, tak jsme šli od toho soudu. Já jsem říkala, tak pozbyňu, dáme si panáka na to, že jako to dopadlo tak, jak to dopadlo. A on mi na to odpověděl, já nemám co oslavovat. A odešel a od té doby jsem ho neviděla. Mrzí tě to? Trošku jo, protože si myslím, že mám asi černý puntík ve svém životě, že on mi hodně pomáhal, on chtěl, ať jako se mi ta kariéra povede, on dokonce i přestal studovat a šel pracovat, aby jsme měli z čeho žít, než nastartuju tu kariéru, takže jako asi černý puntík mám, takže mě to mrzí, ale jako já se občas, párkrát jsem potkala vlastně moji bývalou tchýni, která mě měla strašně ráda a myslím si, že má ráda dodnes. A ona mi jednou řekla takovou větu, říká, Maruško, já se ti nedivím, já být Zbyňka, tak se rozvedu už dávno. Maruško? Ona mi říkala Maruško. Říkala Maruško. Ona mi říkala Maruško zásadně, protože ona vždycky toužila mít dceru Marušku. Aha. A takže já jsem pro ní nebyla Heidi, já jsem byla Maruška. Je to v kontrastu s tím, že v tu dobu se rozváděl i Ivoš s Věrou Špinarovou a oni s Věrou zůstali přátelé, mám pocit, no alespoň v těch posledních dekádách mám pocit, že byli velice dobří přátelé a i ty jsi s Věrou byla kamarádka. Jako ten začátek asi nebyl růžový pro nikoho. Ta Věra díky tomu, že jako neměla za sebou toho Ivoše, který fakt v té branži jako to uměl, tak trošku šla, co se kariéry týká, dolů. Já jsem vystřelila strašně nahoru, což jako nedělalo dobrotu, protože samozřejmě ona měla Víťu Vávru, takže jí netrápil ani ten soukromý život, jako spíš ten kariérní život. Nicméně pak se to všechno jakože semlelo, ona začala zase stoupat rychle nahoru a byla šťastná a byla jako spokojená na tom jevišti, takže všechno se to utřepalo. A opravdu posledních, já nevím, 20 let jsme se navštěvovali a ona mi vždycky říkala, starej se mi o něho dobře, takže jako ona ho měla ráda, on je měl taky rád svým způsobem a já jsem v tom neviděla nic špatného. Měli spolu, nebo mají spolu jako Adama, nějakou prostě historii spolu jako zažili, jako tak proč na sebe plivat jako špínu, že jako. Já si myslím, že historii má každý za sebou a že by si s tím měl tak nějak jako poradit. Jestli se můžu zeptat na takovou delikátní otázku. Zeptat se můžeš, nevím, jestli ti odpovím. To, že vy jste s Ivošem neměli dítě, to byla volba nebo příroda? Víceméně to byla volba. On jako ze začátku říkal, víš co, já už mám dvě děti, jako nějak jako po dalším dítěti netoužím. Pak, když jsem ho poznala, jaký je, tak jsem tušila, že kdybych náhodou otěhotněla a měla dítě, takže on se sebere a odejde a jako najde si jinou zpěvačku. Jo, on takový byl. Myslíš? No, jo. Já si to myslím. Nicméně bylo období, kdy jsme jako neměli moc práce na začátku těch 90. let, kdy to bylo takové všelijaké, tak jsme si říkali, no tak jako ještě jsem mladá. Jenomže on mi vždycky řekl na to takovou větu, tak jestli chceš, tak já ti to dítě udělám.
Takže nadšení z něj jenom sálalo. No, přesně, a jako vím, že by to asi nedopadlo jako úplně jako ideálně, že by jsme byli jako šťastná rodinka, že by se staral o dítě. On na to už neměl. Ale já... A tobě jako ženský to třeba v životě chybí? Ne. Ne. Já jsem asi chlap, nebo já nevím. Ale já jsem nikdy nepocítila, že mi jako tíkají biologické hodiny, že bych jako proto měla něco udělat. Navíc se to nepovedlo přírodní cestou a já bych jako nešla nikdy proti přírodě, takže beru to jako, že to tak je. A já jsem si pak časem uvědomila, že jak já jsem neměla úplně ideální vztah s tím otcem a jak ta rodina víceméně nefungovala, protože máma nebyla, otec pil, brácha se v tom taky plácal, že možná jsem to dítě nechtěla proto, abych nebyla špatným rodičem, stejně jako jsem to pocítila já. Takže nevím, prostě žili jsme s Ivošem jako plnohodnotný život a navíc já si nemůžu stěžovat, že já nemám děti. Já jsem nedávno měla koncert v Ostravě, kde jsme slavili moje narozeniny a všechny moje děti tam byly. Byly tam vnuci, byly tam pravnuci. Takže já mám se všema jako hezké vztahy, takže já se necítím jako osamocená. Adama mám pořád za zády, protože mi dělá kapelníka v nový kapele. Johanka s náma zpívá, ta druhá větev, Ivonka z Lančkrouna, tam prostě jsou děti, vnuci, pravnuci, takže jako já se fakt necítím sama a nějak jako zklamaná, že nemám děti. A ještě se zeptám, Ivoš byl o 30 let starší než ty. Tobě imponovali starší muži, nebo to bylo vysloveně tou jeho osobností? Já si myslím, že Freud by měl ze mě radost, protože tím, jak jsem měla špatný vztah s tím otcem, tak jsem asi jako inklinovala k tomu, že ti starší muži pro mě budou ti praví. Pojďme se vrátit k té kariérní linii tvého životního příběhu. Ty jsi říkala, že když s tebou Ivoš začínal, že měl dvě varianty toho, jakým způsobem by se měla vyvíjet tvoje kariéra. Jaký ty dvě cesty byly? První cesta byla nastartovat kariéru v Čechách, to znamená s původníma písničkama, které on bude psát, založení kapely a prostě zkusit to tímhletím způsobem, což bylo si myslím složitější než ta druhá varianta. Tím, že on velmi často vyjížděl s kapelou, s různýma kapelama do zahraničí, hlavně do Německa, tak věděl, že tam fungují takové ty show kapely, které mají třeba v rámci nějakého programu hodinu, hodinu a půl program, ale vyloženě show. A on poznal moc dobře, že já jsem showmanka na tom jevišti, takže říkal, když nám nevyjde ta kariérní cesta v Čechách nebo v Československu, zkusíme to zahraničí. Chytlo se kuře na grilu, tak už jsme potom měli tady v tomhletom směru. Si pamatuju jako dítě, když jsem koukal na televizi, já jsem ještě dítě, já jsem ročník 81, takže si pamatuju i ty velkolepý, dneska se tomu říká estrády, ale jak se na stadionech byly ty velkolepý koncerty, co jsem rozumbral, tak tam křepčila v kožený buntičce a v džínových kraťáskách a Heidi. Ano. Ale přiznám se, a nevím, jestli to zpěvačku nějakým způsobem štve, když je spojená tak výrazně s jedním hitem, nebo každý to třeba má spojený s něčím jiným, ale já prostě pořád slyším to, když se načančá. No a to nejsi sám a jako já jsem za ten hit fakt vděčná. Já samozřejmě se na to lidi ptají, jestli už mi to neleze krkem, protože vím, že třeba Věra nerada zpívala Jednoho dne se vrátí, že už je to fakt jako, že všichni na ní pokřikovali, když už to na mě taky pokřikujou. Ale já jsem za ten hit strašně vděčná, protože si říkám, že kdyby ho neměla, kdo ví, co dneska dělám, třeba prodávám někde za kasou, nebo já nevím. Tak ty jsi měla mnohem širší, nebo máš mnohem širší repertoár, ale tohle z toho takhle způsobem ale to je prostě, ano, to je jako, je to prostě mega hit. Přitom je to písnička z televizní pohádky, relativně nenápadný, která se sice do dneška reprízuje, ano. Ale myslím, že ten hit tu pohádku vysoce překonal, přerostl. No, asi jo, no. Tušila jsi na začátku, že to, co ti dali k naspívání pro televizní pohádku, že se takhle uchytí? Vůbec. Já jsem to, ne, že jsem to nechtěla zpívat, on, Jirka Zmožek byl kamarád od Ivoše a jednou nás pozval, on prodával LPčka, Vávěřově pozval nás a říká, mám tady písničku, potřeba bych to Heidi naspívala, tak nám to tam hrál. A Ivo říká, tak jo, tak to nahrajeme. Tak jsme jeli do studia, tady v Praze, do televize, nahráli jsme to tam. S tím, že to bude hrát někdo jiný, a vlastně nahráli jsme, odjeli jsme. Nějak jsme to neřešili. Pak jsme
se k tomu nějak dostali a přijeli jsme za kapelou s tím, že mám novou píseň, ale že vlastně tenkrát já jsem byla rockerka, že jo. Když jsme to klukům pustili, říkala, no to vůbec. Nakonec jsme to teda hrávali jako přídavek, kdy já jsem si na hlavu dala mašly a vzala jsem si nějaký korále a točila jsem a dělala jsem tam spíš jakože show číslo. Takže jsme to hráli i se Supernovou, ale pak po revoluci samozřejmě byl útrum dlouho. A na tu písničku se docela zapomnělo a já si myslím, že tu písničku zase vytáhli travesty show. Aha. Protože všichni travestiáci začínali kličce na čenča. A to byl tenkrát velký fenomén, začalo se to hrát na diskotékách a já jsem si to uvědomila, protože kapelu jsem potom neměla. Když jsem zpívala sama na Hall of Payback a dala jsem tu písničku, jak jsem viděla ty nadšené lidi, jak na to křepčí a říkám, aha, něco se děje. No od té doby to funguje. Mimochodem, a kterou svoji písničku máš ty nejraději? To se asi nedá říct, protože já mám vždycky ráda tu, která není moc známá, kterou si užívám. Teďka jsme udělali jednu píseň, která vznikla snad v roce 91, kterou jsem skoro vůbec nespívala, protože mi přišlo bez kapely takové blues, jako zpívat na half playback, mi to přišlo divný. Teď jsme ji udělali s kapelou a strašně rádi ji hrajeme a mám ji ráda, ale takovým my máme samozřejmě playlist na tom koncertu. Takovým druhým vrcholem, nebo vlastně prvním vrcholem toho koncertu je písnička Ztracený ráj, kterou napsal Vašo Patejdl. A za to jsem taky vděčná, že ji mám, protože já zase nejsem zpěvačka pomalých písní. Ode mě ty pomalé písně nikdo moc nechce. Nicméně, když tuhle tu písničku zahrajeme na koncertě, tak je vidět na těch lidech, jak se jim to líbí, jak jsou šťastní. Tady mimochodem máme fotku z vaší svatby s Ivošem. Ano. Kdy a kde jste se brali, mě tak napadá? My jsme se brali v Šilheřovicích na zámečku. Měli jsme tam asi 200 lidí, z toho my dva jsme znali tak 30. Tam vlastně nějaká firma, která to jakože platila, si tam pozvala úplně všechny, ale jako byla pártoška, to bylo dobré. V jakém to bylo roce? Ježiš, já nevím. Asi to. Ale bylo to už po revoluci, 94, 2, tak. Takže v takovém tom mezidobí, kdy mezidobí. Byl čas prostě. Ano, kdy byl čas, no. Jak ty jsi vnímala tu zlomovou dobu, protože samozřejmě, já nechci používat to slovo, ale jiný mě teďka nenapadá, ta socialistická éra vlastně byla, byly velký koncerty, byly velký estrády, bylo to prostě v módě, lidi chodili na koncerty, nebyl problém vyprodat stadion a potom samozřejmě revoluce a začínalo mnoho umělců prakticky od nuly. Jaký to bylo pro vás období? Těžký. My jsme teda jako už na začátku 89. roku klukům z kapely ohlásili, že na konci roku 89 končíme, aniž bychom věděli, že bude revoluce. Ivoš tenkrát dostal nabídku dělat muziku pro dětský seriál a my jsme se odstěhovali na 3/4 roku do Monaka. Takže jsme věděli, že prostě hrát nemůžeme a přišlo nám fér klukům říct, že prostě koncem roku 89 končíme. Nevěděli jsme, co se stane samozřejmě. No nicméně v tom Monaku to nedopadlo úplně ideálně, protože ti majitelé té firmy sice dostali jakože velké peníze od banky, ale použili je na své věci a zapomněli nám trošku zaplatit. Jak už to tak bývalo v těch letech. Ano, pak jsme to zažívali tady v Česku, že jo. Takže jsme se po 3/4 roku vrátili a vrátili jsme se úplně bez koruny. Vrátili jsme se do baráku v Ostravě, který jsme měli jako... Chtěli jsme ho taky prodat, no ještě, že jsme ho neprodali, protože bychom se neměli kam vrátit. Takže jsme se vrátili a začínali jsme opravdu z nuly a nebylo to vůbec jednoduché. Lidi byli všude, jako všechno změněné, že jo. Televize, rádia, úplně jiní lidi tam byli. Na nás trošku plivali, že my to jste vy, co jste fungovali za těch komunistů. To bylo Dalibor Janda a mnoho umělců. Bylo nás hodně. Teďka česká muzika vůbec neletěla, protože tím, jak 40 let se tady nesmělo hrát jako anglicky, tak najednou všichni chtěli jenom angličtinu. Nakonec zjistili, že ta čeština je přece jenom krásná a ono se to postupem času zase začalo vracet. Ale nevrátilo se to aspoň u mě do takových těch kolejí, že bych měla za sebou kapelu, kterou bych užívala. Takže my jsme šli tou cestou, že jsme jezdili jakože na half playbacky. Který životní období pro tebe bylo asi to top, to kdy jsi se cítila osobně nejšťastnější? Tak já jsem v těch 80. letech v tom Zenitu byla a já jsem na tom jevišti byla strašně ráda a bylo to super. Jako já jsem pořád nevěřila tomu, že se nám to povedlo, že já úplně jako
úplný tele. Najednou vyprodávám sály, jsem v televizi a jako velmi jsem si to užívala a ta kariéra jako stoupala. Takže osmdesátky byly super, ale já z každého období si snažím vzít něco hezkého. I ty devadesátky byly hezký, zase jsme zažívali s Ivošem něco jiného, mohlo se cestovat a takhle. A já vlastně jsem šťastná i teď. Jako já mám teďka novou kapelu, máme se rádi, mám spoustu kamarádů, známých, chodím občas pařit. Já jsem vlastně šťastná teď, já jsem vlastně pořád šťastná. To je úžasná vlastnost, kéž bychom ji ovládali všichni. Já jsem takový věčný optimista, já si vždycky snažím vytěsnit to zlé, nebo respektive problémy řeším, až když nastanou. Já si je nevytvářím, takže jako pokud jako nějaký problém teďka tady nenastane, tak jako jsem vlastně šťastná. Nebudeme ho ani vytvářet. Ne. Veřejnost relativně nedávno, 5-6 let zpátky, sledovala taky velice těžkou situaci okolo tvýho synovce Tomáška. Já vím, že ty jsi o tom ani nemohla příliš mluvit. Jak je to dneska? Ani dneska bych o tom neměla mluvit, protože v žádném případě není nic uzavřeno. Stále je to v běhu. Naštěstí Tomík chodí do třetí třídy, je s tatínkem, prospívá, je to šťastné dítě, takže klepu a doufám, takže to míří k happy endu. No, já si myslím, že ten happy end ještě dlouho nenastane, ale teď je relativně šťastný období, ale nerada bych o tom mluvila do médií, protože situace ještě není zdaleka vyřešená a ještě, myslím, dlouho nebude. Takhle jsme spokojení, to nám stačí. Důležitý ano, je, že Tomášek v tuhle chvíli je spokojený. Je to vlastně pět a kousek, něco přes pět let, co odešel Ivoš, odešla už i Věra. Jak na tohle období vzpomínáš, protože to bylo další přelomový období, jak to asi už u tebe v životě bývá, kdy se vlastně všechno tady to stalo v zásadě najednou? No, s tím nikdo nepočítal. Jako já jsem věděla, že Ivoš chřadne. Jemu bylo 84, když zemřel a bylo jasný, že prostě tady nebude do stovky, protože byl silný kardiak a měl už poslední roky problémy. Takže i s Adamem nám to bylo samozřejmě jasný, ale vůbec jsme netušili, že napřed umře Věra a potom až Ivoš. Jako jo, to byla velká rána. A my jsme, když mi to Adam volal, tak říká, prosím tě, opatrně, musíme to nějak jako tátovi říct, ale ať to s ním nešlehne, že? Takže jsme na to šli opatrně. No, myslím si, že Ivoš odešel i proto, že předtím odešla ta Věra. A nevím, oni se měli rádi, ale samozřejmě to nebylo jako, že by truchlil po ní. Ale vím, že mi tam jednou jako říkal takovou větu, že vlastně jemu umřela už první manželka, teď umřela před ním Věra, umírali kamarádi a známí. A on mi jednou říkal, no tak doufám, že tě nepřežiju. A on se strašně bál jako samoty a zůstat sám, takže prostě to položil. No. Si myslím, že to takhle tak trošku bylo. No, bylo to jako těžký období, musím říct, že ten první rok byl jako hodně těžký. My jsme si ale s Adamem už, ještě než zemřel Ivoš, tak už jsme si telefonovali, protože Adam zůstal sám vlastně bez činnosti, bez práce. A mi přišlo jako fér, že jsem mu řekla, prosím tě, zkus něco vymyslet, klidně postav kapelu, já bych tu kapelu měla ráda, ale musíme opatrně s Ivošem, protože on když slyšel kapelu, tak dostal osypky, on prostě nechtěl. A takže už jsme vlastně v létě před Ivošovým skonem tak trošku jakože kvůli pikle, co by se dalo, co by se nedalo. Pak teda přišla rána s Ivošem, takže chvilku jsme to odložili, ale pořád jsme to měli v hlavě, takže jako nakonec se to dalo dohromady. No a Adam je teďka kapelník, kterého musí poslouchat. A už pět let jdeš životem, no ty jsi vždycky šla životem na svých vlastních nohách, ale teď tam není ta opora už toho manžela. Máš vůbec myšlenky na to, že by se po tvém boku objevil někdo nový? Ne. Jako takto. Kdyby se objevil někdo nový, kdo jako s kým to bude souznět, že to bude oboustranné, asi bych se tomu nebránila. Jako nedovedu si představit, že bych se k někomu přestěhovala, nebo že by se někdo přestěhoval ke mně, na to už jsem jako hodně stará.
a velmi soběstačná a myslím si, no, že... No nám tady rotuje mimo jiné i tady ta fotka, ty jsi dokonce moderovala erotický magazín na jedné televizi, takže ano. Ty seš žena, která se chlapům líbí, trochu si říct, že jsi žádoucí. To asi ano, ale jako myslím si, že to všichni mají tak jako spojený s tou erotikou a ne s ničím dalším, takže jako... No, v každém případě jako asi bych se tomu nebránila, ale asi jako měl by to ten chlap strašně těžký, protože bych ho srovnávala s Ivošem. Ale zase na druhou stranu možná, že i ten chlap by to měl se mnou těžký, protože já jsem už dlouho samostatná jednotka, já toho chlapa nepotřebuju, aby mi doma spravoval žárovky, a to já ho potřebuju pro to, aby mi dělal zázemí, aby mi měl rád, že jo, a to jako v mém věku už asi, jsem to asi jakože pustila. No. Ale, jak se říká, láska klete v každém věku, no tak uvidíme. Přesně tak. Jaký má Heidi Janku v těchto dnech třeba plány, ať už osobní nebo profesní? Já moc nerada plánuju a já jsem se úplně přestala úplně plánovat v době covidu, protože jsme měli toho naplánováno tolik a všechno to šlo jako někam. Takže já moc neplánuju, já se snažím žít přítomností. Já ani nechci moc bilancovat, mě ta minulost jako prostě jí mám, už se nedá změnit. Já nemám ráda slovo kdybych udělala to a neudělala. Ne, prostě už to tak je, prostě stalo se. A co bude v budoucnu, no tak to prostě čekám, no. Já to přijímám tak, jak to ke mně jde a jako neplánuju, protože když si to chceš plánovat a pak ti to nevyjde, tak si buď to zklamaný, nebo prostě čekám, co bude, no. Tak mi je hezky, tak jako co. Vy jste s Ivošem cestovali, máš třeba nějaký cestovatelský touhy, kde jsi ještě nebyla, kam by si chtěla? Tak jako touhy. Tuch je, ale já se pochlubím, že jsem dostala jeden narozeninový dárek od mých známých. A cestovatelský sen to teda nikdy asi nebyl pro mě, ale strašně se těším. V lednu odlétám na narozeninovou dovolenou na Martinik. Tak, panečku, to bude krása. To bude krása. A dokonce přelítáme i na San Martin, což je takový ten ostrov, jak tam přistávají ty letadla kolem na tou pláži, takže to se taky těší. Heidi, já ti přeju, ať se ti vydaří nejenom ta dovolená, ale děkuju. Všechno, byť třeba neplánuješ, tak všechno, co máš třeba někde vzadu ve výhledu, a těším se, až spolu budeme dělat další jubilejní narozeninový rozhovor a ty budeš vypadat stále stejně. No možná mě přivezete na kolečkovém křesle, ale uvidíme. I na to se dokážeme zařídit tady. Děkuju za pozvání, bylo to milé. Děkuju, že jsi přišla.